Čau lidi, vítám vás u nového videa, já jsem Nikato. A dneska tady hrajeme opět a zás Granny. Vyšel Laves 7 a dneska vyjde znova. A jak to zase dabinguju, tak vím, co se stalo. A ne, nejsem na sebe pyšnej. Proč prostě na videu neuteču ani jednou, ale když hraju mimo video, uteču 3krát po sobě. Chci vysvětlení. Proč mi to tato hra dělá? Ale doběhneme tady dolů s baterkou. Tak. Jo. Toto je kratší díl, takže nebudu dabingovat to tak dlouho zas. Tak. Jinak mi můžete napsat, jak se máte. Dobře se máte. Doufejme, že jste všichni zdraví. Jo. A jestli nejste zdraví, tak se na to koukáte na moje videjka. Protože prostě proč ne? Co byste jinýho měli dělat, abyste se nenudili? No jasný, že koukat moje videjka. Tak. Jinak ještě jedna taková jako hodně zásadní věc. A to je taková, že pozad se chystá a přemýšlím o nápadu na Minecraft sérii. Jo. S tím, že ta série by byla jako v Minecraftu. Něco na způsob, jako je například FNAF v Minecraftu natočeno. Něco na takový způsob. By jsme se tak jako teoreticky mohli inspirovat. A snad by se vám to aj líbilo. A jako reklama. Reklama bylo. Já ty reklamy tak nenávidím. Tak a zase vám sem něco pustím a za chvilku se zase ozvu.
Tak. Jak můžete vidět, tak už máme i blokádu. Vememe spilvela z pešky a půjdeme si nahoru za naším kamarádem Pavučíkem. Pavučík, já tě mám rád. Akorát tě vůbec. Tady to hodíme, jo. Tady se to propadne, klasika. Tak. Jinak můžete napsat do komentářů, jak se máte. A jinak, a jak se vám tato série líbí. Teda tyto videa. Ale jak je tady ten zmetek mrtvý, no mrtvý, spíše zavřený tam, tak my si vememe velenč a půjdeme dolů to použít na autíčko. Toto hodíme na zem, klasika. Tady skočíme dolů. Tady to otevřeme. A tady si jdeme dolů. A tady zase voníme. A tady zase půjdeme dolů. A tady zase půjdeme dolů. Hodíme to dolů. A jdeme. Počkáte, jaká noc to je? Zajímavé. Poprvé v životě mi to vypadalo úplně. Nevím. Ale toto vememe semka, dáme to do autíčka. Toto vememe semka, použijeme to na motůlek. My vlastně ještě nemůžeme odjet. My nemáme natankováno a kalky. Ona. Nevím, kolikrát ještě řeknu to on, ale on. No. Tak. To hodíme sem a půjdeme semka. Tak. Tak. Půjdeme tady nahoru. Tak, půjdeme semka. Toto otevřeme. Tu nic klasicky není. Půjdeme semka. Otevřeme. Tady mě v minulém díle sejmula Granny. Tady je co? Toto. OK. To teď nepotřebuju. Je babička, babičko moje, pojď za mnou. Počkat, ale já nechci, abys si šla za mnou. Skoč z okna. Tak. Půjdeme semka dolů. Vezmeme knížečku. Tak, tu nic není. Tak sem jdeme nahoru, dáme tam knížečku. Tak. A zase vám se něco pustím, protože mě bolí celkem v krku pořád a nemůžu moc mluvit. Tak zase vám sem něco pustím.
Tak. Jinak můžete napsat, jaké video bylo podle vás to nejlepší, které jsem zatím natočil. Tak. Tak. Jinak, jak jste si mohli všimnout, tak jsme už tady. Jo. Obávám se, že se lepí úplně nejste. Že jste si to všimli všichni. Jestli dáváte vůbec pozor při koukání na moje videjka. Jinak, kdyby se mi líp dařilo, tak třeba bych jsem časem udělal pro vás i nějaký merch. S nějakým tematickým designem. Takže můžete napsat, jaký design byste když tak chtěli, ale to by bylo podle mě stejně za delší dobu. Že úplně teďka si merch úplně dělat nebudu. Jo. Chápeme se. Tak. Tady chytím zase do sauny tu babku jednu, kterou nikdo nemá rád. Tak. A jinak můžete zkusit napsat rovnou do komentářů, co byste chtěli za nové video, protože nemám moc jako nápadu, co by jsem tak jako mohl natočit. Takže by jsem byl rád, kdybyste mi vy jako fanoušci pomohli s tímto. Jinak blížíme se k 60 odběratelům. A jelikož že hned po videu budu volat s mým kamarádem, který taky točí na YouTube. Což teďka v tomto videu se to nedozvíte, kdo to je. Tak byste vlastně mohli si tipnout, ale nebude to jako úplně nějaký jako hodně známý youtuber, ale je to známější youtuber než já. A ten by mi asi aj pomohl s jedním projektem, který plánuju na tento kanál. Jo. Takže máte se na co těšit.
A já se mám taky na co těšit. Teda. No. Tak. Jinak blížíme se k konci videa dnešního. Tak. A. Opět a zas jsem dead. Neva. Tak třeba v příštím videu. A jinak u dalšího videa. Čau.